Kdo vraždil? Byl to vůbec člověk? Nebo symbolický černý jezdec, o němž se v kraji tradují ústně vyprávěné historky? To jsou úvodní slova anotace notace audioknižního thrilleru Jedlová samota, který v dubnu 2018 vydalo Audiostory. Ke kriminálnímu thrilleru německé spisovatelky Andrej Marie Šenkelové přistoupila režisérka Jindřiška Nováková velkolepě, když do dvou a půl hodinové dramatizované četby obsadila 19 interpretů. V hlavních rolích tedy uslyšíme Jiřího Dvořáka a Lukáše Hlavicu a dále pak například Růženu Merunkovou, Andreu Elsnerovou, Dušana Sitka, Oldřicha Navrátila nebo Jana Medunu. Počet herců a jejich výkony ovšem nejsou to jediné, proč si jedlová samota zaslouží pozornost. Jak napsal Tomáš Macháček v recenzi audioknihy pro Naposlech.cz, zcela v ní chybí postava detektiva. Většina knihy je nápaditě komponována z výpovědí sousedů obětí do policejního protokolu. Vypravěč pak tyto pasáže doplňuje o náhled do myslí klíčových postav, včetně vraha. Co se stalo, je rafinovaně odhalováno postupně, čím se autorce podařilo dosáhnout neustále se stupňujícího napětí. Do poslední chvíle není totožnost vraha známá a pachatelem může být takřka kdokoliv. Příběh jedlové samoty vychází ze skutečné události, která se stala po druhé světové válce v Bavorsku. Pachatel hrůzného činu nebyl nikdy usvědčen. Spisovatelka Andrea Maria Šenkelová ve svém románu vychází z nejpravděpodobnější verze vyšetřování. A co by vraha do něj dosadila tehdejšího hlavního podezřelého? Forma románu si přímo říkala o vícehlasé podání a nápadité zvukové zpracování. Cituji opět z recenze Tomáše Macháčka pro Naposlech.cz. Na pocitu tajemna a napětí má svůj podíl i zdařilý zvukový design a hudební doprovod Daniela Tůmy. Dominantní slovo v něm má melancholický klavír, slyšet je ale třeba i zvuk varhan. Nahrávku dokreslují nejrůznější ruchy, které však nejsou samoučelné a necitlivé. Klapot psacího stroje či zvuky bouře napomáhají orientaci v příběhu. Jasně rozlišená jsou i jednotlivá prostředí. Jinak zní modlitba v malé kapli, jinak mše ve velké kostelní lodi. Zamohutné účasti obyvatelstva byly v pondělí pochováni členové rodiny Danerových, kteří byli nalezeni zavražděni na statku Jedlová samota v obci Einhausenu. Jedlová samota je bezesporu jedním z nejzajímavějších audioknižních titulů roku a neměla by uniknout žádnému posluchači natož Milovníkovi napětí. V prodeji je v digitální distribuci i v kamenných prodejnách na jednom MP3 CD.